Mezi další dynamické cvičení patří jelení skok, který, upozorňuji, se dělá velmi špatně na místě. Přední noha bude vykopávaná kolenem vpřed, špička propnutá, pata by měla směřovat někam pod hýždi a zadní noha se roznoží směrem dozadu v nataženém koleni i špičce. Správně by se to měly spojit vlastně obojí, že přední noha i zadní noha jde současně od sebe a pak se zase při doskoku spojí k sobě. Chyby, které nejčastěji provádíte. Koleno nejde dostatečně dopředu, nedávám ten dynamický švih a zadní noha zase nejde dostatečně dozadu, takže vlastně se překlápíte a vlastně lítáte obloučkem přes jakousi horu. Přitom ty nohy by měly jít současně od sebe a současně k sobě a pak se zase vystřídat. A když už říkám o střídání, nestřídáte pravá a levá noha, ale zapomínáte a skáčete vlastně jenom na jednu nohu vpřed.